Vážené nohy balistky, vážení nohy balisté, rok je za námi, rok 2021 plný covidu a jediné, z čeho se můžeme těšit, je to, že jsme konečně mohli odehrát superfinále po roce a že jsme byli úspěšní na mistrovství světa žen ve Španělsku a na mistrovství světa juniorů 21 v Rumunsku. Pojďme se od toho odpíchnout, berme to jako odrazový můstek a pojďme se těšit na rok 2022. V tom roce 2022 nás čeká mistrovství světa v Praze, první listopadový víkend. Čeká nás spousta dalších věcí, které ten rok sebou přinese, takže pojďme si to užít a já vám přeju hlavně hodně zdraví, ať se brzy vidíme nohy na nohybalových kurtech, ať můžeme opět hrát nohybal bez jakýchkoliv omezení a všem nám přeju, ať naše zdraví je pevné, ať se vám daří v životě osobním i v životě nohybalovém, pracovním a uvidíme se příští rok na kurtech. Ahoj.